Kromě toho, že jsem tady uvedl, že jste sestry, což by na první pohled nemuselo být úplně zřejmé, protože to jsou srandy, na které samozřejmě jste zvyklí, přesně tak, tak to tady nebudeme rozmazávat, protože to samozřejmě máte určitě pár variant, že? Jak se s tímhle tím vypořádáváte. Jo, jako já myslím, že to má pár variant, proč to není na první pohled poznat, to má pár variant. Má to několik variant, ale my říkáme pravdu teď. Jo, a jaká je teda ta pravda? Ta pravda je, my máme každá jiného biologického otce, jo. Ale maminku máme stejnou. Jo. Takže kdo nás zná, a jsme jí obě podobní. Takže kdo nás zná dlouho, tak jsme vlastně úplně stejný. Máme stejný hlas do telefonu, máme stejný gesta. Máme... A tak do toho telefonu chápu, že se to nepozná, že? Jasně, ale i jako gestama, když nás někdo pozoruje delší dobu, nebo to, tak je jasný, že jsme se... Zuzana jako vlastně je vidět jedna z tváří České televize, jejího zpravodajství, a Lucie jako tedy bývalá šéfka IHNEDu, to znamená každá trošku jinak, ale přesto obě vlastně se věnujete zpravodajství. Kde se to vzalo? Tak musí Lucinka, protože já to dělám mnohem díl, mám s tím víc zkušeností. Tak já jsem začala pracovat normálně v novinách, když jsem přišla na univerzitu a já jsem studovala žurnalistiku a byla jsem holka z Litvínova, to znamená z malého města, takže jsem akorát, když jsem na můstku vystoupila z jiného východu, než jsem byla zvyklá, tak jsem se ztratila třeba na hodinu. Mm-hmm. A když jsem přišla na tu školu, tak se zdálo, že všichni ty spolužáci jsou jako třeba krok od toho stát se generálním ředitelem České televize. Vlastně všichni vypadali hrozně profesionálně, všichni někde dělali, všichni všechny znali. Jako učitele nebo spolužáci? Ne, i spolužáci. Aha. Ono se pak ukázalo, že většinou spíš vytváří ten dojem, ale já jsem prostě první měsíc měla pocit, že úplně každej už někde pracuje, takže jsem se nějak jakoby vyhecovala. Mm-hmm. Přihlásila jsem se na nějaký konkurs do Lidových novin, kde tehdy scháněli zkušeného redaktora s desetiletou praxí. Mm-hmm. Takže tu jsem si nějak jakoby vymyslela. Takže vlastně trošku podvod, jako byl na začátku no, kariéry. A přišla jsem tam, první byl nějaký znalostní test, který jsem díky tomu, že jsem měla těsně po maturitě, tak udělala nejlíp ze všech, protože byl ty otázky byly plný blbostí, stejně jako maturita. A pak teprve při pohovoru vyšlo najevo, že teda nemám desetiletou praxi, ale vzali mě. Protože by to vycházelo teda asi, jako, když to bylo těsně po maturitě, tak že byste bylo... začala v 9 letech. No. A začala jsem v 18, takže podstatně později. Takže vlastně v 8 by to bylo. No. Takže jsem začala pracovat v novinách a asi o 4 roky později, protože my jsme se ségrou o 4, ona je o 4 mladší, tak se ségra dostala na školu do Prahy a hledala... Což bylo teda taky v 18, jestli to teda dobře počítala. 19, protože já jsem musela o rok déle zůstat ve škole v 9. třídě, ale to není tak důležitý. Já to když tak můžu už dopovědět. Už to převzít teda. To nebylo tak složitý. Já jsem potom... jako samozřejmě, možná dneska úplně zodpovědně dokážu říct, že si myslím, že moji vrstevníci v dnešní době to mají o něco složitější, protože samozřejmě všichni víme, jak to v těch médiích chodí, jak to tam vypadá. No to právě moc všichni nevíme. A nebo se k tomu třeba dostaneme, ale aha, prostě já vidím svoje mladší kolegy u nás ve zpravodajské směně. A když jsem já začínala, tak to byla doba, kdy třeba ještě vznikaly nové projekty. To znamená 24, týdeník nedělní se, kde jsem vlastně začínala. A měla jsem to i snažit tím, že jsem některý ty novináře díky se hře znala. Jo. Takže tady zase byla taková výhoda. No, ale prostě. dělala jsem normálně takový jako možná neformální konkurs a pak jsem musela napsat několik soudniček, protože jsem začínala psát jako soudničky, tak jsem musela napsat, aby mě vůbec vzali, jestli to dokážu. Je soudnička? Soudnička, takový záznam, pocitový komentovaný záznam soudního jednání. Případů malý, on to byl vlastně formát, který se používal, já nevím, už před asi. No, vy říkáte, já do toho jenom vstoupím, vy říkáte, že nový projekty už nevznikají, tak teďka vzniklo Dčko a Art, tak na Dčku by se dalo určitě dělat nějaký dětský zpravodajství, nebo ne? A tam se i dělá dokonce. No. Tam se i dělá, ale jo, říkám, myslím si, že těch příležitostí tehdy bylo možná trošičku víc, ale je pravda, že jako ten konkurenční, já jsem tam byla jako nejmladší, ono to nebylo tak jednoduché, ale zase jsem to měla jednodušší v tom, že jsem tam měla spoustu novinářů kolem sebe, který dneska různě šéfujou, já nevím, když vemu Mirka Motelka, co si tak jako rychle vzpomenu, Petra Skočdopalova, všichni tyhle lidi tehdy pracovali ve vydavatelství u pana Pavlovského a já jsem tam byla jako služebně úplně nejmladší, jako elévka, která asi kdyby
to nezvládla, tak by se bez ní ta redakce obešla. A myslím, že jsme měli štěstí, že jsme vlastně obě dvě měli na začátku stejného šéfa, což je podle mě úplně nejhorší a nejdrsnější šéf, který v českých médiích kdy byl. Mm-hmm. To jde do koho teda? To je v současné době je to šéfredaktor Ekonomu Ondřej Neumann. Už od té doby je to vlastně strašně, teď je to strašně příjemný a sympatický chlapík, který už se bojí jenom jako ne ty jako měkčí povahy, ale v době, kdy my jsme začínali, tak to byl... Tak to byl člověk, který měl takovou pověst, jakože nikdo u něj nevydrží. A třeba když jsem začala, tak jsem asi dvakrát jsem se úplně zhroutila a normálně jsem se už nevrátila do práce. Aha, a co vám udělal? Třeba jenom kritizoval celkem věcně a vždycky měl v podstatě pravdu. Aha, no. Text, který jsem napsala. A já jsem několikrát jako plakala na záchodě, on to věděl. No, a jemu to bylo jedno, a pak přišel jako s tím, že když to přehnal, což se nestávalo často, tak jako omluvně přišel, že to přece nějak Zuzanou jako... Tak když se vrátíte ze záchodu ubulený, tak to samozřejmě, že... No, ale já jsem s ním potom pracovala vlastně na ty 24, protože Ondřej Neumann se stal šéf-editorem, ale mě tam přijímal Michal Petrov, tehdejší šéf-redaktor, a říkám, tehdy přesně na ty 24 bylo vidět, že spoustu mladých lidí neopotřebovaných jako dokáže dělat zpravodajství od nuly a myslím, že to dostalo podobu trochu jinou a dneska těch lidí je tam hodně, takže si myslím, že to už není tak. No, než se dostaneme k dnešnímu tisku, což by mě zajímalo vlastně jako z vašeho pohledu, jak to jako vlastně vypadá, jak ty tituly vnímáte, tak v podstatě teďka v tuto chvíli, v posledních měsících, můžeme pozorovat, řekněme, určitý přeskupování sil, řekněme, tady na naší nějaký mediální scéně. Zároveň v České televizi probíhá kauza o objektivitě, která teďka teda vyšuměla. To už byla tlustá čára, pozor, ta už neprobíhá. No právě, která přesně teďka aktuálně je zatažená tím, že celá ta komise byla nějakým způsobem rozpuštěna, zrušena a bylo řečeno generálním ředitelem, že teda vlastně žádný problém nebyl a teda, že ta televize objektivní je. Jak to vlastně vnímat takhle? Samozřejmě chápu, že určitý zaměstnanecký poměr třeba vylučuje nějaký výrazný vyjadřování se k takovýhle situaci, ale určitý názor určitě mít musíte. Spoustu názorů, to se o mě dobře ví v České televizi, ale takhle, je potřeba doplnit, že generální ředitel, když začneme tím, co se stalo včera, zároveň řekl, že vytvoří jakousi etickou komisi, jakýsi panel a samozřejmě editoriální úpravy toho, jak se má rozhodovat o některých příspěvcích, což si myslím, že je správně. Mm-hmm. A jsem velmi zvědavá na to, jak to bude fungovat, protože to si myslím, že to je to nejdůležitější. A zase na druhou stranu musím říct, že to není tak, že by v České televizi to fungovalo doteďka jinak. Jako, že by tam někdo nerozhodoval o ničem a teď všichni dávali ruce pryč, když se něco někomu nelíbí nebo nezdá. Jaká je ta otázka? Jaký mám názor? Samozřejmě nevím, jestli úplně všechny zajímá, ale jako jestli způsobem rozebírat jednu věc po druhé, anebo obecně o tom, jak to funguje. Spíš obecně o tom, jestli teďka ta v uvozovkách komise nebo pracovní skupina, která byla teda složená z mezinárodních účastníků a vlastně byla rozpuštěna, jestli to řešení, tak jak bylo, vlastně odpovídá nějakému jako standardu, který by jako je v pořádku. Tak my jsme tam do té doby... podobnou situaci vlastně nezažili. Já upřímně si myslím, že když Rada České televize souhlasila s tím, aby ta komise vznikla a aby něco posoudila, tak jsem čekala po tom včerejším rozhodnutí. Mm-hmm. Nepletu se, že to bylo včera, protože těch událostí bylo tolik. Já nevím, jestli byla zrušená komise a další den se o tom teprve mluvilo. To jo, si nejsem jistá. Tak události poslední dní. Ale to není to nejpodstatnější. Tak si také myslím, že jsem čekala, že Rada České televize v tuhle chvíli řekne, jestli s tím postupem souhlasí, protože samozřejmě v momentě, kdy ona byla oslovená, což prostě je věc, kterou si myslím, že řešit může za jistých okolností, byť si nemyslím, že tyhle byly úplně nejšťastnější, tak jsem trochu čekala reakci, jestli souhlasí i s tím postupem, že se tedy komise zruší a že se to nechá na odpovědnosti generálního ředitele. Na druhou stranu, rada sama řekla, že generální ředitel je povinen a očekává, že nějakým způsobem se k tomu postaví. No dobře, ale my ho nemůžeme samozřejmě teď vinit z toho, že nepostupoval objektivně. Já doufám a věřím, že si skutečně všichni dali tu práci, aby mohl rozhodnout tak, jak rozhodl. A pokud to bude rada
respektovat, tak nám samozřejmě nezbývá nic jiného. Ale pojďme teda se vrátit, že to všichni dělají poctivě. No, to chápu, ale pojďme se vrátit spíš jakoby té podstatě, že tady najednou se objevila vlastně taková, rozdělila se, řekněme, personálně ta redakce na dva nějaký protichůdný názory. A jestli to není signál vlastně něčeho, že ta veřejnoprávní televize má v sobě nějaký tendence ovlivňování vlastně zpravodajství, protože pochopitelně, pokud jsem to začal tak, že se teďka vlastně tady přesouvají majitelé různých médií a tak dál, tak pochopitelně zatím můžeme tušit, že tam můžou být určitý pochopitelně tendence k tomu, aby ty zprávy tím, že se dívají z různých pohledů a nebyly třeba úplně objektivní a tak dál, tak bychom očekávali tuhle tu roli, že by měla zastávat veřejnoprávní televize, respektive její zpravodajství. Ale a tak už jenom k těm táborům, abychom, protože ono těch věcí asi bude víc, a chápu, že to všichni zajímá. Ono to není tak jednoduchý. Já si nemyslím, to pak musím rozdělovat, aby jsme to tady měli spravedlivě. Já si nemyslím, že vznikly v české televizi dva tábory lidí, kteří by se neshodli v tom, jak má vypadat zpravodajství, jak se má pracovat. Nejde o to, že by jedna strana si myslela, že někdo záměrně něco zamlčuje a druhá se postavila proti ním. To, že to mediálně tak vypadalo, je samozřejmě zkratka, která se stane komukoliv z nás. Myslím si, že spíše šlo o to, že se ti lidé neshodli na tom, jak to řešit. To znamená na tom způsobu, jestli nejdřív bojovat a ptát se a vysvětlovat si ty věci mezi sebou, a nebo to dát navenek veřejnosti bez toho, aniž bychom prostě mezi sebou o tom mluvili. To si myslím, že byl ten největší problém, že Česká televize si nemyslím, že by se zhoršila za poslední dva roky. Rozhodně ne v tom, jak informuje svoje diváky. Na druhou stranu je pravda, že stres, doba, která není jednoduchá, a ten tlak, který je ze všech stran, a samozřejmě, že i na Českou televizi, vytvořil situaci, kdy jsme přestali mluvit mezi sebou. A to říkám názor, který jsem řekla i svým nadřízeným. I když sousloví doba není jednoduchá, ale v podstatě sousloví, který platí vždycky. Platí vždycky, ale myslím si, že v těch médiích teď ta doba je o něco nervóznější a samozřejmě nikdo z nás nemá asi pocit, že by Česká televize neměla být kontrolována prostě veřejností. Samozřejmě, že ano. Na druhou stranu stavit to jednoduše tak, že se postavila jedna strana proti druhé, tak to prostě není. Tady jako jestli, když si to takhle vemem, tak tady máme Hospodářky, Právo, Lidovky a Mladou frontu, což jsou vlastně že hlavní deníky. A teďka si můžeme ukázat jako vlastně možná způsob toho, jak ty noviny na to jdou. Jo, jako jak ty titulní stránky vypadají. Co máte pocit, že je vlastně tato jako banalizace toho zpravodajství, jestli tady se dá takhle jako jednoduše, když na ty noviny mrknete, na co se dá takhle jako poukázat, jo. Tak tady samozřejmě Inverze rozdělila republiku, tak to zřejmě zavání až skoro občanskou válkou, což doufám, že se nestane. Ale třeba zhubnout, naučit se cizí jazyk a více šetřit, to je teda opravdu... No a to se vztahuje k čemu? Vánoční předsevzetí nebo novoroční? No. Tak to já třeba prostě nechci číst. No. Jo, jako jasně. Ale to stejný, ano, stalo se mi teď, řeknu to, abych teda byla spravedlivá, protože vím, že se to stává. Měli jsme reportáž o tom, že lidi si vylepšují před Vánocemi byty a vizáž a všechno a taky jsem z toho neměla radost, no, ale nechci tím jako tam banalizovat a nějak ponižovat práci mých kolegů. Jo? Ne, tam prostě to je najít tu hranici, najít to, je to lehké téma, ale ještě jako ho musíme udělat důstojně. A samozřejmě reportáž o tom, že lidi se chodí stříhat před Vánocema, já tam taky nepotřebuju událostek. Ale tam jde vlastně o to, a to je vlastně důležitý, jestli se to děje záměrně, jestli je zatím nějaký záměr a jaký ten záměr je. Jestli ten záměr je jednoduchý, že si vedení České televize nebo vedení zpravodajství řeklo, lidi jsou unavený, mají těch negativních zpráv dost, pojďme ty události dělat takový jako lehčí. A nebo si řekli, pojďme ty události dělat lehčí, aby nám ty politici tak často nevolali. A to my nevíme, kde je ten záměr. Já si myslím trochu cynicky, že to je spíš, budeme mít klid od politiku, když budeme víc točit o sprchování a o upravování vizáže. To jo, ale musíš mluvit i o tom, že tam je spousta reportáží, které jsou jiný, které jsou složitý, které jsou o veřejném dění. Na té jako v podstatě na té v uvozovkách stránce 38.
No ne, v té celé relaci, že jo. Tak no. Někdo si ji pustí v celou, protože ví, že tam bude politika, někdo si ji pustí v půl, protože ví, že tam bude spotřební téma. Jo, aha, a to tak. Existují takový, taková nemříška, no, kde ty zprávy tam to, jsou. Jako je to trochu, už jako myslím si, že zná, že ty hlavní události se spíš kumulují na začátek a na úvod. Aha, dobře, ale ještě mě zajímá vlastně, a to se dostáváme i teda k ostatním jménům, nejenom tady ke zpravodajství České televize, jak vlastně vybírat témata v zemi, kde se toho vlastně moc neděje? To ale není pravda. Mm-hmm. To si taky nemyslím. Mm-hmm. Že to není pravda. To, že to vypadá, a já si to vždycky říkám, to, že to vypadá, že se v Česku nic neděje, což uznávám, je často pravda, je chyba jenom nás novinářů, že to neumíme najít. Mm-hmm. Podle mě se v Česku děje strašná spousta zajímavých věcí. Ale tady, a to je, já tady nechci jako chodit moc do minulosti a historie, ale protože se tím zabývám ve své práci, tak na to nějaký názor mám. To je prostě to, že česká novinářina, i když se to nezdá, je relativně mladá. Mm-hmm. Protože někdy v roce 90 nebo 89 řada lidí z novin musela odejít, protože byla diskreditovaná to tím, co dělala předtím. Přišli lidi, kteří neměli žádnou zkušenost, přišli v době, která byla strašně dynamická, hrozně se toho dělo, lidi kupovali noviny bez ohledu to, co na nich, v nich bylo, protože byla velká poptávka. A v té době se v té naší profesi jakoby nastavili nějaký principy, o čem píšem, o čem nepíšem, jak o tom píšem. A ten stereotyp toho těch 90. let, i když se to nezdá, pořád jakoby přetrvává. A my novináři máme často hrozně zúžený pohled a hledáme ty události jenom v úzkém spektru věcí a neumíme se koukat dál. Protože když si srovnáte české noviny a britský, tak svět v Británii je prostě daleko širší. Oni se zabývají daleko zajímavějšíma věcma, fenoménama, nepíšou tam vždycky jenom o všem negativním. Mm-hmm. Ale v Česku je taková jakoby mediální praxe, do které každý nový člověk přijde a zapadne do ní. A ta nám ten pohled zužuje. Pojďme se ještě vrátit k tomu, jak se teda teďka vlastně mění ta mediální mapa právě tím, jak se mění majitele těch hlavních médií. To nejsou pouze noviny a média tištěná, samozřejmě pochopitelně jejich internetové verze, které fungují trochu jinak, ale máte pocit, že vlastně ta mapa se mění jako nějak radikálně, že se tady vlastně možná jako celkově ta situace a záběr a zájem těch médií nějak výrazně změní? Tak za poslední rok se toho změnilo v českých médiích víc než za 10 let předtím, že jo? 10 let posledních bylo relativně stabilní, velký média vlastnili, nebo velký noviny vlastnil velký vydavatelský dům, teď se všechno mění, řada médií změnila majitele, u řady dalších je to asi na spadnutí, nebo minimálně se o tom jakoby jedná. A zároveň jsou další a další finančníci, kteří mají pocit, že by do médií měli vstoupit, protože ty ostatní už tam jsou. Mm. To znamená, já myslím, že ještě nás čekají tak 2 roky, kdy se tohle to bude hrozně mlejt a kdy se to bude měnit. A pak si myslím, že zase přijde doba, kdy tyhle ty lidi z těch médií odejdou, tyhle ty majitelé. Mm-hmm. Ono je legrační trochu i to, a to ty víš možná lépe, že se taky dost mění to prostředí, ale ty postavy zůstávají stejný. Jo. Takže ono, když potom, já mám spoustu přátel, nebo spoustu dostatečně přátel, na to bych to věděla, když teď hledají práci a jestli mají do fronty nebo nemají, teď se rozhodují, teď neví, co mají dělat. A teď vidíte, že se jako pořád točí v kruhu. Ono těch jako novinářů, kteří píšou a jsou už trochu známější, je jich dost, ale ta obsazení se jenom jako posouvají a jinak vlastně je to pořád stejný. Co se teda mění, a to já možná řeknu, protože když se mluví o politicích, o finančnících, kdo chce koho řídit. Samozřejmě, že Česká televize je médium, který zajímá úplně všechny. Samozřejmě, že všichni by chtěli mít zprávy takový, jak se jim to nejlépe hodí. Ale ono to není tak jednoduchý. Mm-hmm. Já skutečně nemůžu podezírat svoje šéfy z toho, že zprávy vytváří pro někoho na objednávku. V takovým médiu bych nemohla pracovat a tak to prostě nefunguje, nechodí. Mocenský zájmy, mocenský vlivy, já u těch jednáních nebo u různých rozhovorů, které se dějou někde v zákulisí, nejsem a nikdy jsem nebyla. Ale pakliže to je, dejme tomu, vyčítáno České televizi, tak stejně tak je dobrý vědět, že poprvé v historii vlastně největší mediální dům bude vlastnit poslanec parlamentu České republiky. Mm-hmm. Což je ten rozdíl? Miliardář je jedna skupina. Mm-hmm. Politik je druhá skupina. Tohle je kombinace něčeho, co jsme tady ještě nikdy neměli. On to není jenom poslanec, on je to majitel hlavní potravinářský firmy v Česku. Jo, říkám, ano, podnikatel a zároveň je to zákonodárce. A
to si myslím, že třeba dříve by i samotní novináři vyčítali komukoliv mnohem víc než dneska. A já si pamatuju třeba, když Radek Jon chtěl pracovat pro Empresa Media, já jsem o tom nějak točila, že odchází, odejde ze sněmovny, kdo bude náhradník, a už jsme vlastně řešili, už jsme ho vystrkovali ze sněmovny, že nemůže dělat v médiích a být poslanec. A najednou se to stalo opačně a jakoby je ticho, protože ono, je to situace, u které uvidíme, jak moc funguje nezávislost médií v momentě, kdy se skutečně v té politice stane něco vážného, a to, že se stane. A pak se teprve pozná, jestli to takhle může fungovat tak nebo nemůže. Ta situace je podle mě v zásadě neřešitelná. Protože i když já věřím tomu, že Andrej Babiš možná ten telefon nikdy nezvedne a nikdy do té redakce nezavolá. Tak což už teda zvedlo, zavolal, že jo? To na začátku, ale, i když já věřím tomu, že tam fakt volat nebude, že tam jakoby tlačit nebude, tak v podvědomě, když jsem si sama sebe představila, že bych vedla noviny nebo pracovala v novinách, kde vím, že člen vlády budoucí je majitel, i když se strašně budete snažit být korektní a tak, tak stejně v každém tom novináři, s kterým budete pracovat, to někde v jeho duši je. A já vím, jak když jsem pracovala v Hospodářkách, který vlastní Zdeněk Bakala, který opravdu nikdy v životě se nestalo, že by nějak jakoby ovlivňoval nebo zasahoval do toho a to. Ale stejně to víte. A stejně se vám prostě o tom OKD a o tom pádu OKD a o tom, co se děje v Ostravě, přece jenom píše o něco hůř. Prostě vás to ovlivňuje, ať chcete nebo ne. Může vás to ovlivnit k tomu, že o tom třeba píšete víc vyhroceně než normálně, protože si řeknete, ne, já jsem přece jenom nezávislý, tak mu to nandám. Ale objektivita prostě podvědomá tam není a nemůže být. A i když se ve frontě a v Lidovkách budou snažit a myslím, že Babiš volat nebude, tak se toho nedá v hlavě zbavit. To je šílená situace podle mě. Dobrá, kdybych se měl teďka přesunout dál, tak samozřejmě je možný si říct, že tohle to jsou takový vlastně jedny z posledních, já nevím jak dlouho, kolik let ještě tady bude trvat to, že skutečně jsou tištěná média vlastně furt takhle v takovém počtu, jak jsou prodávaný a tak dál. Pravděpodobně ta doba se do budoucna změní. Není vám líto vlastně ústupu těch tištěných médií? Já doufám, že se to nestane. Já mám noviny ráda. Já mám ten pocit ráda. Já mám ráda prostě šáhnout si na ty noviny, takže já jsem v tomhle trochu naivní, ale ano, když se ten jako objem zredukuje, to se asi může stát. Ne? Jako, že jich nebude v budoucnu tolik, jako jich je teď, to si myslím, že je jasný. Že by museli noviny papírový skončit, to si myslím jasný vůbec není. A hodně záleží na těch novinách samotných, jestli se dokážou přetvořit pro tu budoucí dobu. Protože já si myslím, že zase přichází doba na druhou stranu, kdy z toho, jak říkáte, virtuálního internetového zpravodajství, z toho, který nikdy nekončí, můžou být lidi unavený. Přichází doba, kdy lidi budou přehlcený informacemi, kdy to, že se vám ta zpráva neustále aktualizuje a proměňuje, vám vlastně začne vadit, kdy vlastně začnete hledat věci, co končí, co mají konec. A ty noviny vám nabízí konec. Ty noviny vám nabízí nějakou znalost, protože ten internet je někdy hrůzostrašný v tom, že jak moc se můžete o věci dozvědět, že začnete s málem a teď vám to nabízí odkazy a to. A ty noviny vám nabízí vlastně hrozně omezený, ale koncentrovanou znalost. A to si myslím, že je jejich silná stránka, když tohle dokážou využít. Když přestanou jakoby dělat to, že opisují to, co internet psal den předtím, což bohužel dělají, a dokážou si najít nějakou vlastní cestu, tak si naopak myslím, že můžeme vidět jakoby nějaký návrat k novinám, který už bude samozřejmě menší, nebudou se prodávat tak masově, ty noviny budou asi dražší, ale budou nějaký lidi, kteří budou ochotní dát za ně denně 100 korun. Protože právě budou chtít ten klid toho, že ta věc končí. A to je to, o čem jste mluvil, a pak jsme to nějak přeskočili, o hledání těch témat a výběru těch témat, což si myslím, že s tím poměrně souvisí, protože v době rychlého internetového zpravodajství, stejně tak televizního, možná není čas a možná není ani vůle a chuť ten čas někomu dát a prostor, protože samozřejmě všechno se to měří, že jo, penězi, odměnami a tak dále. Opravdu jako dělat něco měsíc, dělat něco 2 měsíce a pak prostě do těch novin napsat a vědět, že máte 3 autory v téhle nebo 4 autory v téhle republice, který vám budete vědět, že vychází v pondělí ty a ty noviny a prostě budou tam mít věc, o které se třeba jenom mluví, ale bude původní a bude silná. A on ten internet, on vypadá, že je jako neporazitelný, že má všechno, co patří budoucnosti, ale on má jednu velkou slabinu, která se zdá jako výhoda. A to je to, že na internetu, protože jsem na internetu dělala, tak my přesně víme, co lidi čtou
a jak jim to dát, aby to četli. Mm-hmm. To znamená, já třeba jsem vždycky proti tomu bojovala, ale teď jsem byla minulý týden v New Yorku, byla jsem v Huffington Post, což je webová stránka, je to jedno z nejrychleji rostoucích médií na světě, kde mají prostě tým lidí, který se zabývá jenom tím, aby zprávu udělali tak, aby ji lidi četli. Ví přesně, jaký slova fungují v titulku, jak musí být titulek dlouhý, jaká funguje fotka, co musí být první věta. To znamená, oni dovedou jednu chvíli, ty internetové média dovedou do dokonalosti, že vám budou dávat jenom to, co vy chcete. Mm-hmm. A to je přece strašný. Nikdo nechce žít ve světě, kde vám všichni dávají jenom to, co chcete. Vy taky někdy chcete, aby vám někdo dal něco, co vůbec nechcete. A to budou ty noviny. Podle mě ty noviny budou mít tu svobodu vám občas nabídnout něco, co vás vůbec nezajímá. Nebo vás to do té chvíle, než jste to přečet, nezajímalo. Jsou tady nějaké věci, kterých se skutečně bojíte v rámci nějakého takového teďka výhledu směřování situace na české mediální scéně? Je to něco takového, co čeho se děsíte? Jo, já se bojím jedné věci, která se mě týká osobně a týká se, myslím si, že i mých kolegů, kteří mají třeba i větší závazky, než mám já. Že lidi přestanou být stateční, že budeme mít krásný newsroomy, krásné noviny, krásnou televizi, krásnou grafiku a lidi přestanou být stateční a začnou být pohodlní a nechci, aby mi lidi měli strach, aby lidi měli strach se ptát. Ne, aby měli strach se bojovat, křičet venku, osočovat někoho, aby prostě v tomhle ohledu se nestalo to, co se možná děje pomalu, kdy lidi jsou unavený a uzavírají se sami do sebe. A to se nesmí stát nikomu z nás, ani rozhodně novinářům. Tak toto říká Zuzana a Lucie k tomu dodává. Že se nebojím, protože si myslím, že to máme všichni ve svých rukou. A myslím si, že i já, i ségra už jsme jakoby dost starý a dost zkušený na to, aby jsme pro tu novinářinu něco udělali. To znamená, já když teď přemýšlím o tom, co budu dělat dál, tak určitě jedna z věcí, kterou mám, je, že se chci starat o to, aby ta novinářina v Česku stála za to. Ať to, že budu učit někam na školu, nebo že založím nějaký novinářskou profesní organizaci. Myslím si, že máme vlastně, že to máme v rukou, že nezáleží na tom, kdo zrovna momentálně ty média vlastní. Dokud tam budou nějaký lidi, kterým na tom záleží, tak se nemůže nic stát. Tak to je poměrně nadějné, takže děkuju za poslední vyjádření v rámci tohoto pořadu posledního předvánočního setkání Snídejte šampaňské. Chtěl bych vám popřát pěkné svátky, setkat se snad s vámi, s diváky a s dalšími zajímavými hosty i v novém roce. A našimi dnešními hosty byly sestry Tvarůškovy. Díky moc. Děkujeme taky vám. Děkujeme.